Sama řada cigáni. Cigáni, na plynu. To je ruda. Já mě nechoď. Rudánek. To je rudánek. Dneska nechoď, já zítra beru. Jo, tak to jo. Z cigánského bytu. Moka fajta tady. Ona to. Hej, a tam táto. Zapni mi to, jo, dobrý. Mis. Dobrý. Mis. Zapni mi to. Nemusíš. Počkej. Se pustí samo? Už. Ne. Neslyším. To. Nehraje? Natáčíš? A proč se nenatočíš ty? Nekouřím. Ne, a co? Kalik. Pojď jako ve škole. Vychoď. Ale já tě nahrávám, já tě nefotím. Dobré na Facebook. Co Kamila, si ty tam bydlí? Dobře, v pohodě. Platíš nájem? Že jo. Na můj účet. Mariam lísí Na boty tvůj pošlu. účet jedině. Mariam lísí boty pošlu. Všechno posílám tobě. Tak to je jasný. Tam musíš mít přece. Ještě. Já jsem chtěl natočit, tam je mínko. Já jsem bez Tady příjmu. máme miminko. Bez příjmu. Úplně bez příjmu. Ale nachudaní. Tak na to asi. Běž dál, někoho dál. Natoč tu malinko. Simone, kolik máš dětí? Kolko bereš? Oni berou 100 000. Bez příjmu, čoká to prodává. Žádný zájem. Co táta? Žádný zájem. Nemáš žádný zájem. Žádný zájem. Ješ do Anglie, jo, jsem slyšel. Ty, ne. Co Ivan, kolik dáváš na železo? 5,50. 5,50, tak to jde? si dneska na čáro. Tak to jde? Víš, jaký má od tátu? Mamonky ti přijde, víš? Já jsem nevidím, co se povíš. David, Co?